a strach. Nemá o tom co mluvit. Ani s vámi. Je to moje věc. No, myslí si celkem oprávněně, že byste to měla nahlásit na policii. To je mu do toho. No, tak zřejmě má o vás obavy. Víte co, já mám od jednoho známého kolegu, psychologa, který se věnuje domácímu násilí a mohl by vám pomoct s tím nahlášením. Protože já vím, že v této situaci to ženy mývají dost těžký. To snad není pravda. Dobrý den, omlouvám se, že ruším, ale paní profesorka Hánová odešla ze třídy. Odešla kam? No to nevím kam, nic neřekla. Tak já ji zavolám. Vraťte se do třídy na ty, ano? My se o to postaráme. Dobře, děkujem. No, nezvedá to. Co můžeme dělat? Vy už nedělejte vůbec nic. Dejte mi s Filipem pokoj. Jdu se hned ředitele. Proč jsi mi to neřekla do očí? Já jsem zvonili, tak já jsem... A pošleš místo sebe Dominika, jo? Cože? Tak jsem jí to řekl, ne? Jsem nechtěl, abys to řešila ty, abys byla v klidu. A kdo se tě o to prosil, jak to asi vypadá? No ty prosím vás, pojďme to probrat v klidu, ano? Terezo, promiň. Já jsem ti to chtěla říct, jenom jsem čekala na správnou příležitost. Aha. Tak to nikdy nebude, víš, protože zrada je zradou, ať ji řekneš ve středu nebo v neděli. Tak to je mi fakt líto, že to takhle bereš. A to by si to brala jinak? Proč jsi to rozmyslela, ha? Teď už mi klidně můžeš říct pravdu, protože horší to být očividně nemůže. Já jsem ti říkal pravdu. To není ani tak rozhodnutí Martiny jako nás celý rodiny. No, tak to jste teda skvělá rodina. A ty jsi zrádkyně. Terezo, prosím tě, neútoč, ano, teďko už to nic nezmění. My vás chápeme, že jste zklamaní, ale Martinka se... Nemluv za mě. No, myslím si, že by bylo nejlepší, kdybyste si sedli k jednomu stolu a v klidu si promluvili.